Krásný dobrý den z městské části Praha 5 Lipence. Venkovská atmosféra a přitom výborná dostupnost do Prahy a stejně tak občanská vybavenost. To v kombinaci s domem, který vám dnes představím, může být velmi zajímavá příležitost. A jsme tu. Velký poctivý dům z 80. let. Nabídne dvě bytové jednotky, to znamená dvougenerační bydlení, anebo možnost rozdělit na 4 menší byty. To nechám na vás. Tak já vás nebudu zdržovat a běžte se podívat. Potenciálu domu se nejlépe přesvědčíte tady, na místě, při prohlídce. Tak mě neváhejte kontaktovat, domluvíme si termín a já se na vás budu těšit.